Zdá se vám, že nový Samsung Galaxy Note 9 má víc výkonu, než byste mohli potřebovat? Ale pak se to stane. LED 291 má zpoždění. A vy potřebujete jednu z těch zásuvek? Všechny jsou však obsazené a... Aha, v pořádku. Super. Kdo by potřeboval 1 terabajt paměti? Jedině snad... Máš to? Ne. Jasně. A proč byste vůbec potřebovali dálkové ovládání telefonu? Aha, tak proto. A rychlost se hodí v okamžiku, kdy potřebujete stáhnout soubor, obrovský soubor. A dveře se zavírají, no tak rychle, rychle! A je to. Nový Samsung Galaxy Note 9. Ještě vyšší výkon, než si dokážete představit. Nový supervýkonný Note.